Krásný den, jmenuji se Vojtěch Burda a nacházíme se v Seči. Je tady krásný výhled a nádherná příroda. Připravil jsem si pro vás k prodeji chatu, ale jelikož je tady strašná zima, tak se pojďme podívat dovnitř. Chata má celkem 3 podlaží a půdu. Chata je zděná a je velmi udržovaná. Z terasy a balkonu je krásný výhled na okolní lesy a přírodu. Chata se dá také využít k celoročnímu bydlení. Celý pozemek je oplocený. Celková plocha pozemku je 544 metrů čtverečních. Asfaltová příjezdová cesta vede až na pozemek.